Vy si děláte prdel, nebo tohle nemyslíte vážně. Jak mass média lžou? V tomto případě to není žádná mass média. To je nějaký toaletní papír, nějaký hadr, který s tímhle následujícím způsobem lákají čtenáři. Nová série na tady kurva hoši. Vy si děláte prdel, anebo tohle nemyslíte vážně. Já nemám potuchu, kde bych s tímhle začal. Jo, tohle je z nějakých zpravodaj, který se jmenuje super.cz. Berenika Kohoutová ubytovala doma rodinu u Prchlíku. Dlouho u ní nevydrželi. Wow, kdo ví, co se stalo? Já nemám potuchu, kdo je tahle Kohoutová. Omlouvám se, já nesleduju české nehvězdy. A když jsem tohle četl na seznamu, já říkám, ty vogo, uprchlíci uprchlí od nějaké české herečky. Dole dám odkaz. A tohle bude velká rychlovka, jo? Bla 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 Já říkám, kde je ta pointa? Kdo skočil z balkonu nebo něco? A tady to je, počkejte. Rodinka si ale nakonec raději vybrala ubytovnu, protože místnosti nebyly ještě vytopené. A kdo by se divil? Dneska tady je zima v Česku. Kohoutová, ale rodince nic nezazlívá. Být jí to zpočátku bylo líto a byla naštvaná. Tak, Kohoutová, nezlob se. Uprchlíci utíkají, že tam jim prší bomby na hlavu a tam taky mají zimu. A ty je ubytuješ do luxusního byta bez topení. Ni? Jako kdo by se divil. A no, tohle nechám odkaz, jo. Můžete si přečíst celou tuhle slávu, pokud chcete. Vy si děláte prdel, nebo tohle nemyslíte vážně? <tipravení>